Tak, mrkneme se do včeliček. Jak vypadají na Vysočině. Máme zde takový chladnější den. Zásoby. Zaplněno. Tady je zajímavý, jak je opravdu u těch včel vždycky důležitý, a to pro mě je svatý, že jim do toho nalezou ty dva nástavky, které jsou vždycky pro ně, to plodiště, tak jak oni opravdu, jak kdyby to věděli, vždycky si nejdřív pořádně zanesou tím medem tady ty dva, to plodiště, a pak teprve si začnou všímat pořádně medníku. Co se týká krásně zakladeno, tak by mohla být matka. Nevidím ji tady. To je od minule postavený nádherně. Ono to tak totiž není u všech včel. Ne všechny včely takhle přednostně zanáší plodiště. Jsou takový, který přednostně dají jenom koláč okolo plodu a pak jdou do opravdu do medníku. Takže to je který včelstvo taky krásně, to je postavený už 14 dní tohle, tohle není od minula. Nebo možná trošku díl. Ale taky letos krásně postavený. Tady je matička, takže ho vychytnu pro jistotu. Tak. Zásoby plod plno, čili tady základním tím jim obráceně. Smyslem bude mrknout se dolů, protože aby neobsedala jeden nástavek, ale pěkně byla roztažená úplně všude. Nechám jenom boční stavební. Případně, když bude hodně roztažená i dole plodem, tak zase něco odeberu a nahradím. Tady je trubčina zásoby a nahradím stavební nezjistěnou. Tak, abych využil té doby, tady krásně stavěl a zanášel medem, no. Tak, abych využil té doby, dokud je snužka, jaká je. Podíváme se dolů. Tady si nevšimají stavebního, já ten stavební ale vemu. A co udělám, tak já ho přesunu nahoru, tam na to místo, kde mají teď postavený ten stavební, protože oni si tam postavili novej a tady jim brát rozhodně nebudu. Tak, trošku jim to tady aj prohážu, protože koukám, že dole to tak neobsedají. Tady mají pil. Co tady? Jsou zásoby. Krásně zanášeno tady teda taky. Ukaž, kolik je tady. No a tady už je plod. Takže plodu celkem dost. Tady stavil dole misky už pod rámkem. Tak já trošku zakouřím. Tak. Jo, tam je skoro. No tak tady je taky toho plodu plno. Je toho plodu fakt hodně v tom včelstvu. Takže je to tady opravdu citelně opožděný za brnem, ale tady je zase krásná, to je krásná včelka, jo, tady ta podbarvená do žluta úplně. No.
zanášil to pěkně, jak zásobama, tak plodem. Takže aspoň jeden rámek tady dám. A tady staví a zanáší. Ukaž. Tady je taky plod, tady to taky zakladla. Tak. No. Tady stavební mají. Takže já udělám to, že tady jim to nechám, jak to je zatím. Jediné, co udělám, že z vrchu sem přesunu tu zastavěnou trubčinu, kterou jim brát nebudu, kterou jim nechám. Teď ty zásobní taky nechám. Takže tady to opravdu udělám tak, že sem dolů vložím jenom tady tu trubčinu. Ne, to není ono, to bylo někde tady. To stavijou, ale tady. Tady je trubčina nějaká se zásobama. Musím srazit. Bych tohle mohl udělat spíš tak, že tady koukám, že je takovej volnější. Tak ho dám na kraj. A tu trubčinu dám senka. Tak. Mezi to. Šup. Tady trubčina a zásoby. Šup. Nic si brát nebudu, jenom tady ta změna. Abych si uvolnil nahoře. Tak, teď je stáhnu, dám tam zpátky horní nástavek. A co udělám? Dělám to málo kdy, ale udělám to. Aktuálně ty včeličky pustím normálně do medníku, protože je snužka normální a oni mě tam moc nechcou. Zanášijou všecko tady. Takže a medníky mám jiné rámkové míry, takže udělám to, že teď pustím do medníku, což se samozřejmě stane, že matka to tam zaklade, to je pravda. Pak se tam, když se tam bude matka odchytávat dávat mateři mřížka, tak bude potřeba to ošefovat, jak říkám, nesmí tam být otevřený očko, aby tam nenarazili matečník. No a oni to budou tím líp zanášet, když ta matka to zaploduje. Dělám to zřídka kdy, ale dělám to. Je to jeden ze způsobů, jak dostat včelky do medníku. Protože je vidět, že krásně nosijou. Opravdu tady na Vysočině je teďka snužka ve vrcholu. Brně tam končí ta první. Tady opravdu ta první je ve vrcholu. Takže do toho medníku je chci dostat. A jak říkám, jiná rámková míra znamená, že nemůžu vzít plodový rámek a vložit do medníku s uzavřeným plodem. Můžu ty medníky dát doprostřed, rozdělit je, to můžu, ale to neudělám. Já to teď udělám tak, že oddělám mateřím mřížku. Teď je to složit. Kraj vložím ten stavební, co jsem dole vzal. Tady krásně stavějou líp nahoře. Tak, tady je všude plno plodu. Ten horní je taky zaplodovaný, jak ten spodní. No, tady jsou nově postavený od minule a zakladený. No a tady budu chtít jeden rámek vzít. Jeden jim vemu. Třeba tady ten. A vložím sem mezi stěnu, mezi plodový. Ukaž, tohle ještě taky plodový, že jo. Tady toho plodu má plno a tohle zásoby už. Pil. Tady toho plodu má plno a já chci využít toho, abych opravdu obnovoval dílo, takže toho opravdu chci využít. Té snužky. Jo, při mém včelaření je to jedna ze nejzásadnějších věcí, opravdu obnova díla i na úkor snužky medu, takže byť teďka je to jednoduchý, pokud bych
opravdu chtěl víc medu, tak bych tohle neudělal, protože samozřejmě to je nějaká energie, co do toho musí vložit. Seberu jim nějaký ty včelky zase, takže oslabím a jde krásně plno vajíček. Tak když to dám senka, tak je zase donutím, aby postavili a matka zakladla. Tak. Myslím si, že ta obnova toho díla se mě moc osvědčuje, takže to tak prostě dělám. Ale samozřejmě znovu opakuju faktem, že je to vždycky na úkor, tady dám stavební nějaký, na úkor snužky, protože aby byla snužka medu dostatečně velká, tak je vždycky potřeba držet ty včely tak nějak na hraně, napěchovaný v úlech a na hraně před vyrojením. Pak je snužka veliká. Ona je snužka i tak, ale ne tak velká. No, takže obnovíme další, aspoň jeden do příštího týdne, takhle pěkně. Jo, dole jsem jim to nechal v podstatě tak, jak to měli, ale nějakým způsobem jenom jsem tam přidal stavební, který zakládal trubčinou z vrchu, dal dolů. A tady jsem jim vzal jeden plodový, který dám do oddělku. A to jsem udělal záměrně a necháme to postavit a zaklact. Zásob mají plno, zanášejou krásně, ta snužka je opravdu vidět, že je teďka na vrcholu. Pustíme matičku. Víš? Aha. Víc je stará zkušená. No stará, no stará nejseš, ale jsi zkušená. Tak jsi měla umět z té klícky slez, tak už se pustila. Už je dole. Prázdná klícka. Máte už fůle. Holky. Tak. No a teď udělám ten krok, co jsem říkal, čili v této chvíli umožním včelám opravdu vstup do medníku bez mateří mřížky. Já tady mám medníky malý dva teďka, udělám to tak, že je pustím do jednoho, do druhého ne, a pak ty medníky jenom prohodím, protože ona se do toho roztáhne, jak se bude pěkně líhnout ten plot. A teďka v podstatě jediný, co mají stavět v plodišti, tak je ten můj přidaný jeden rámek, zbytek budou mít k dispozici medník, který je z 90% postavený souše, proto bude tu matku 100% lákat k zakladení. Tohle je můj způsob u jiné rámkové míry, jak donutit včely do medníku. Takhle pěkně jedu, je normálně pustit matku, mateři mřížku dám až tady na ten medník, tady dám druhý, jak říkám, je tam 90% souši postavených, takže v podstatě 100% ta matka bude lákána těma soušema k zakladení. Což se stane, že v medníku budu mít tím pádem plot, samozřejmě. Ale jakmile to zaklade, tak už se tam budou držet včely. Když to pak znovu rozdělím mateří mřížkou, tak to dopadne tak, že pokud tam nebude otevřený očko, tak by matečník narazit neměli. Říkám, by neměli, protože vím, že občas se to stane i nad mateří mřížkou, bez otevřených oček v mednících, že narazijou. Ale stane se to zřídka, kdy občas se to ale opravdu stane. Takže je tam 90% postaveno, což říkám taky schválně, protože mě jasný, že něco postaví o trubčinu, což je pak problém, protože samozřejmě ty trubce musí si člověk nechat vylítat pak otevřeným očkem. A nebo ty rámky, pokud je to stejná rámková míra, přeložit do plodiště. Takže to je jediný problém, co může vzniknout. Ale já nemám 100% souší, takže tam nemůže být všechno. Je tady v podstatě 1, 2, 3 jsou tady. No, 4 jsou tady. Ne, tohle postavený, když se na to tak z boku dívám. Tohle je taky částečně postavený. To už postavili v tom medníku nad mateří mřížkou. Tady ty dva jsou úplně nepostavený. No a na to dáme medník další. Já se domnívám, že tady ten jeden bude stačit, že ona jak se tam rozklade, jak se tam roztáhnou, tak v podstatě pak, když tu mateří mřížku přesunu, tak už prostě budou v tom prostoru a budou to zanášet, protože ta nízká rámková míra je k tomu stejně donutí.
No, takže najdou-li vám včelky do medníku, tak můj způsob, jak je donutit do medníku, je tady ten. Prostě udělat mateři mřížku a pustit tam matku. Pokud je to jiná ranková míra, tu teď už mám všude i v Brně, v mednících. Ale pokud je to stejná, tak je to jednodušší, protože jednoduše z toho plodiště vytáhnete uzavřený plod, tak aby ten byl otevřený, dáte ho nahoru do medníku a tím dostanete včely jednoduše do medníku. U té jiné rámkové míry je to složitější, ale taky to jde úplně jednoduše. Pak je potřeba to ale trošku hlídat a jak říkám, jak už jsem řekl. Takže včeličky hotovy, v podstatě je nechám být. Mají dneska chladněji, ale ve velkým lítají. Chladněji znamená, že je tady nějakých 15 stupňů na Vysočině teď. Ale stoupá to je ráno, já si myslím, že zase bude kolem 22, 20 odpoledne. Mají teď hezky počasí, mají tady vrchol Snůžky, což je taky potřeba říct, že v různých krajích je to fakt úplně jinak. V Brně opravdu Snůžka končí, jako vždy tam bylo tak středně, zaplnili si akorát svoje plodiště, ale byla citelná, začíná tam konec agát. Tady na Vysočině je teď na vrcholu řepka, která teď opravdu v této chvíli teprve pořádně tady kolem těch 600 metrů rozkvetla naplno, takže ten týden teďka bude dávat ve velkým, ale je to tady prostě fakt znatelně opožděný, takže je to tady trošičku jiný než v jiných oblastech. A dokonce už vím, někteří jste mě psali, že už vytáčíte, takže Břeclavsko asi a tady ten jih, tak opravdu, nebo myslím, z Kyjova mě někdo psal, tak opravdu vytáčí už první vytáčení z té řepky. Takže to je jasný, tam už řepka nekvete, že jo? Tam už to včely jenom vysušili, uzavřeli a je to paráda, obzvlášť pokud to máte někde u toho pole, tak je to super, když to nemají velkým doletu. Tak to má být, no. Co stanoviště, to trošičku jinak, ale vždycky to nějak jde.